ten výhled je krásný, jak tomu boku to muselo táhnout, ne? Táhlo a táhlo to tak, že jsem si dokonce připravil kladívku a že bych ji to bokem zatlučil, aby ho neotvíral. Nebo že budu malovat, tak jsem se vymaloval a vypsával vlastně. Psal jsem a maloval. To je vlastně psaní rukou je taky tvorba, že? Rukopis jako první. Kreslení se stalo jeho životní potřebou od chvíle, kdy vzal poprvé do ruky tušku. Vzpomíná si, že tak dlouho kreslil jednu věc, dokud se mu nezdála dokonalá. Jak ta vaše nemoc, kdy jsi začala? Vybavujete si to? Já si vybavuju svoji nemoc už od dětství. Takže pravděpodobně záleží na situaci, kdy to neunesu a že když se prostě jako psychicky rozjedu nebo složím, nebo já spíš jako to byla napřed taková manie, nebo to, no, než že bych měl nějaký deprese, ale první příznaky byly v dětství, už to asi pamatuju. No. Zdeněk zjistil, že mu malování docela jde. Odborníci, kteří jeho obrazy viděli, říkali, že má talent. Toho povzbudilo a pobídlo k tomu, aby se učil a zdokonaloval. Studoval kompozici, barvy, chodil malovat podle modelů. Jak si to vybavujete, jako ty příznaky, co to bylo? Ubližování kamarády, pak jako takový hypochondrický strach, že mě kousla zmije, to by bylo na dlouhý vyprávění. No a potom pak jsem to přisuzoval přepracovanosti a vztahu manželství. No. To byly ty základní rysy. Jako, no. A protože má rád humor, kreslil v období svých začátků vtipy. Posílal je do novin a dostával za ně honoráře. Ale věděl, že má navíc. První malbu nazval Oblak, protože jeho druhou láskou bylo vedle umění meteorologie. A tady je ten Božkový mrak. Tady je ten kumulovaný bož, za který jsem dostal v okresní soutěži čestný uznání v roce 84, možná 83, 84. No a ten Francouz, jak kdyby to vyčuchal, že prostě to je kvalitní dílo. No. To byla reklama na tu výstavu ve Francouzském institutu tohleto. Obdivoval Van Gogha a namaloval několik obrazů technikou, kterou používal právě on. Divizionistický se dá říct. To se ve mně nejvíc vozívala ta energie Goga. Jako no. Pochopil tehdy, kolik energie musí člověk do díla dát. V letech 85 až 89 pracoval jako propagační výtvarník a velmi ho to bavilo. Tehdy však procházel velkou osobní krizí, která souvisela s rozpadem rodiny. Je to zápas. Zápas sám ze sebou v podstatě. Že jo? A u mě to bylo v kontextu právě s tím vztahem k tým mojí ženě. A možná, že k někoho dalším znám, možná to je moje neštěstí. A já říkám, že prostě člověk maluje celým tělem, jako nejenom očima, mozkem, rukama, ale celým tělem doslova do písmene. No a je to, já chtěl bych říct, že to je Freudovina, no. U mě to je Freudovina, vyloženě. Zůstával sám v bytě, opustili ho všechny síly a najednou nechtěl být na světě. No, stav duše byl takový, že se mě zmocnila obrovská žádlivost na ženu. Obrovský fantazie. A pak jsem si myslel, že někdo uchopil, že mnou cloumá, ovládá mě, že mi napovídá a že prostě vidím dopředu třeba 100 tisíc, 200 tisíc let, ještě víc. Jako. Měl dvě volby. Buď tady nebude, anebo bude malovat. Tak jsem si myslel, že mě uchopila jakoby vyšší moc. Jo, jako, a vytahovali mě jako do prostoru, do, nahoru, víš, jako. Jak se potom pořád jako, hodně lidí o tom píše, mluví a nikdo se nebude představit to prožít. Jakoby, jako. Já jsem to opravdu prožil, byl jsem vytahován nahoru někam. Někam, já nevím, antigravitace, nebo jak byste to nazval. No. Tisíckrát končil a tisíckrát začínal. S každým obrazem mu připadalo, že se všechno učí znovu. Mně připadalo, že se mi mnohonásobila paměť a že si pamatuju věci, o kterých jsem si myslel, že už jsem dávno zapomněl. Maloval obraz, ale všechno se mu křivilo, kroutilo a prolínalo. Vybavovaly se mi věci z dětství, že jo, a mísily se mi prostě s věcma, které byly před hodinou, tak se mi mísily
s věcma, které byly před 30 lety, takže tam byl takový ten relativní čas, jako mi rozumíte, že to byl jako takový jakoby kolotoč, guláš trošku. Barvy se mu slévaly, předměty a obličeje na obrazech padaly nebo se vznášely. Takže já jsem něco viděl před očima asi a viděl jsem ty obrazy, jsem třeba zavřel oči, tak pak jsem viděl ten obraz a pak jsem ho právě namaloval, že jsem ho viděl. Měl jsem ho zafixovaný v mozku a musel jsem to nějak vyventilovat. Vždycky se zajímal Zdeněk o meteorologii, ale najednou začal sledovat přímou souvislost mezi ním a počasím. Jeho mozek ovládla nemoc. No já spíš měl sluchový. A zrakový to nemůžu říct, protože to bylo moje, že? Já jsem něco viděl, ale to bych se musel zeptat, hele, vidíš to taky? A to jsem nikdy neudělal. Jeho obrazce z tohoto období byly později zařazeny do mezinárodní sbírky Art Brut a vystaveny v Belgii, Francii, Americe a Japonsku. Poprvé také v té době vystavoval v zahraničí své olejomalby. Když jsem to dělal, tak prostě by to zachraňovalo život. Doslova, do písmen, jako opravdu to tak bylo. To, já vám to řeknu přímo natvrdo, buď skočím z okna nebo namaluju obraz. No. A pak jsem to vyřešil podle toho. No. To jsem hodně zápasil s tím, jako být zařazený do Art Brut, protože já vyloženě, jakože bych nevěděl nic o anatomii nebo o perspektivě, zlatém seku, zlatém řezu, stínování, valerování a kresbě a různý techniky, tak to jsem jako vyštudoval, ale prostě jako ze zájmu, že jo. Nemám na to takzvaně papír, no. Mám akorát výuční list typografa, no. A co to pro vás znamená dneska být zřazený do Art Brutu a mít výtvarný díla po celém světě? Já vám to řeknu takhle, že vždycky jsme říkali, jako když jsem dělal sebeografii, ty noviny, tak jsme říkali, lepší hrát druhou ligu na špičce, než první ligu na odsace. Rozumíte mi, co myslím, no? Takže takhle asi přirovnání k tomu, no. Tak tady v Ústí jsem myslel snad všude, kde se dalo. A po světě, abych to řekl, tak já řeknu takový ty nejatraktivnější, co bude asi lidem znít nejlibozvučnej, tak jak to teď chodí, to znamená New York, Tokio, Amsterdam, Paříž. Jako Paříž, tam dokonce třikrát, Atény, Tallinn. V New Yorku ještě mám nějaké věci, které mi chtějí poslat zpátky. Jako, že jo. Není všem dům konec, protože ten Bruno je profesionální a velmi úspěšný francouzský filmář, který se mu natočil film. A on, když třeba někde pořádá nějakou výstavu, tak tam promítá i ten film, že jo, a to třeba dělá půl roku. No já si myslím, že Art Brut je takový upřímný umění, který vlastně porušuje. Možná, že porušuje, možná, že deformuje zákony malby a kresby, tak jak jsou učení na akademii. To znamená, bez anatomie, bez perspektivy, že jo, bez nějakých zákonů barev a tak dále. Ale já si myslím, že u toho je důležitý, že by to byl teoretik, který by rozuměl Art Brut, tak by musel aspoň přinejmenším ocenit tu práci. Jako. A když tam máte miliony čáreček a je tam něco vidět, tak už to je práce, že jo, a nevadí, že tam není perspektiva. Že jo. U nás to teprve objevují, ten Art Brut. Jako. Proč si myslíte, že v Čechách se teprve Art Brut objevuje a proč je někdy jakoby zneuznán teoretiky umění? No možná, já nechci svádět na minulou dobu, protože v té minulé době, co byla těch 40 let, jsme vlastně všichni namočený, že jo, nějak, ale prostě já si myslím, že to je prostě daný tou dobou, ten pohled na to umění a že se říkalo amatéři a profesionálové a to v nás pořád jakoby zůstává, že jo. A já bych jim chtěl vzkázat, že je to opravdu o utrpení a že jsem chtěl vlastně ukázat tu touhu, budu neskromný trošku, jako se to malířství prosadit, protože jsem to chtěl jako už jako dítě, vždycky chtěl, jsem chtěl být malířem. Jako, takže.